Dobrý, pane řidiči. Zákaz odbočení doleva. Bydlíte tady? No, kusek. Kde bydlíte? Na tom, Malinovského. Tak to tady nemůžete tak odbočovat. No. Bohužel nebydlíte tady, nejste místní obsluha. Vyřešíme to za 100 korun česku. Kdyby se tady bydlel, v případě, že byl místní obsluha, tak vám to dáme za 100 korun symbolickou cenu. Potřebujete jenom peníze, nebo je řidičák, občanku, stovku, jestli máte sebe. Občanka. Už jste měli techničák. Řidičák. Techničák. Ale jedná se nám tak dělat do nároč. No, dneska jsem byl rychle, abych to teď. Dobrá, máte tu stovku? Ještě tu 100 korun. Je to minimum, co můžete dostat. Jo. Jo, nebo... Jde na vás hodí. Hodík. Jde paní řidič, průvodníci tady do této ulice. Co se jdete? No, tak to jdete spať. Já to jsem si vystupu tak. Ale bydlí s těma muroží. Pane, policajtí se nedá. Musíte pochopit. Pochopit, já vám tady kolega vyřešíme, kolega musíme vyřešit. Já to zavávám, co to očeští na místě, no? Já jsem, no, já vám klidně to... Marko, to je jako mítné. Já se normálně zvlášním, já jsem dostala už druhou pokutu tento týden. Ježišmarja. Já první v životě, jo. A to se schovám a za parkování, protože vlastně u nás bez ní. No, Lanko, musíte trošku si tady pohnout, ano? Ne, neprojede co? Projede nahoře, ale to by byste hodnout. To se myslíte vážně. Jako... Já vám teď to zpudám. No nám říkáme, že je taká výborníka dali by to. Kdybyste vám dali za tisíce, tak... Kdybych tady měla babička, tak je to za babička. Kdybyste tady měla babička, tak je to za babička. Tak to byste byla... Ne, tady už nemůžu ani poskytnout.
jo? Takže to neřeší, nejezdí tady, jo? Tak jo. Tak. Tak.